Tak tohle je ta pravda. Krávy, jak si vlastně povídáme, krávy, jakou máte teď. Krávy, jak si vlastně povídáme, krávy, jakou máte teď. Když jsme našli dříta do baru, bere sebou třídního járu. Náš třídní je taky na sladký pečivo, má daleko radši pokladky než pivo. Máme si 35 chlébičků, dělám jako v rébičku, 35 krévolí, co se v kuse rozdrojí, pak jsem se do baru, 35 pohárů, když to všichni spávají, pak ještě 35 kakají, ježišmarja kakají. Každý den, jedině praven zdraví posávají. Srdce rozpětí, dítěti zberému, ku praven zdraví posávají. Výrobky léčí, to je marné, jsou blahodárné a věčné. Výrobky léčí, to je marné, jsou blahodárné a věčné. A na zítřek obědám 200 plebiňáků.